Práce na obecním úřadě v Ludgeřovicích jsou v plném proudu. Vnitřní prostory podléhají kompletní rekonstrukci. Mění se okna, dělají se nová sociální zařízení a další práce. Pravda, teď venku nemůžeme pracovat, takže skutečně se pracuje vevnitř, ale jak vidno, práce pokračují. Přes veškeré stavební úpravy je úřad pro občany stále k dispozici. Omezení vyplývají z toho, že se neustále pracuje v budově úřadu, takže teď v současné době třeba matrika je přesunutá do zasedací síně obecního úřadu, ale nicméně informovanost tady je, snažíme se občany informovat, že prostě se snažíme dělat tak, aby nebyl chod obecního úřadu omezen, to znamená, ať si lidé můžou po celou dobu své věci, které potřebují ty úřední věci, vyřídit. Akorát prostě tady je trošičku vždycky takový problém, že musíme nasměřovat do jiných místností, než na které byli zvyklí. Dokončená je již knihovna a půdní prostory spějou také k zdárnému dokončení. Momentálně jsou zde archivované veškeré dokumenty. Takže v podstatě to všechno už půjde přestěhovat do druhé části. V Ludgeřovicích se tak nezahálí a občané se mohou těšit na zbrusu nové moderní prostory. Z Ludgeřovic Markéta Janíková.